Ci sei stato su riuscire a mescolare tutto questo. Vedete. Tutto dove se va? Se spingerò una scena, non lo so se sono riuscito a finire, ti ho salvato c'è per un giro, forse, ma vabbè, è sicuro a tacce. Io in alto, mi metto da settimana russa, si sa, ci vergogna, non provo. Non è najrychlejší, ale mají dobré skoky. Tak jak to udělat? Já si jdu pro nějaký věci. Bude vedřený.
Da. A, evo ja mi žem zik. Sakra. A tady jak vypochtím vetro průva toho dělá. Vlastně super na. Třebu do skladu. Kvůli nějakým věcem. No. Já nechci to. Ej, nevím, až se kraftí plot.
Nebo třeba blbý, že nevím, jestli se koukám na Minecraftu PE, který mám na tabletu. A nevypadá to nejhůř. A už jedno se to kraftí. A proč jsem tady vlastně to ale udělal? To bude potom na rybářství. Že jenom hodíte prut a je to. A nej to nejlepší, ale nevypadá to ani nej. Teď už jenom chybí poslední věc. Birch boa. Ještě tady. Tady je. Ano. Tak. Vypadá tohle nejhůř. Mohlo by to být lepší, ale ne, vypadá to. Takže další úkol. Můžeme odškrtnout. A zatím nevím, co bude tady. Budu si jenom uklidit nějaký věc. Příště uděláte a budu stále. Jo. Se vám video líbilo, dejte like, odběr a se vám poručí. Manolo.
levi amor, nu-i amor. Ah.